kladenské divadlo navštíví stará dáma. Hra Friedricha Dürrenmatta je sice už klasikou, ovšem ne náhodou právě ta uzavře letošní divadelní sezónu ve znamení hrdinství. Návštěva staré dámy je hra, která přináší vizi světa, ve kterém to hrdinství naprosto chybí. A je to takové memento tomu, když se nebudeme snažit a nebudeme si to hrdinství, a když to znamená cokoliv pěstovat, tak to dopadne tak jako v návštěvě staré dámy. A co je hlavním příběhem právě připravovaného představení kladenské městské scény? Návštěva staré dámy je větoční komedie o miliardářce, která přijíždí do zkrachovalého města a nabídne jednu miliardu za spravedlnost. Což je ve městě, kde se prakticky zastavil život, zásadní událost. Díky ní se otvírají lidské charaktery, traumata a příkoří. Zásadní otázkou je, co je ona spravedlnost za jednu miliardu. To jestli všechny spravedlnosti, A ti se mohou těšit na komediální podání návštěvy staré dámy už za měsíc, kdy se poprvé tato inscenace představí na prknech kladenského městského divadla.